Screaming run on the way by Mikel Morosi. Look at how much air he got. Right, he's clean through there. And look at the time coming. V té době se bajky hledaly a ty cesty byly jako neuvěřitelné. Všechno se na těch úzkých kolech s tím parožím. Márošinu a celý ten jeho skákací svět na těch velkých kolech. Duší je to prostě největší závodník, ale prostě dělá to trochu jiným způsobem. Mohl zabít sebe i ty kluky, ano. Byl rychlej, že jo, měl prostě nějaký svůj styl. Vypadalo trošku jak blázen, to ty lidi hrozně přitahovalo a do toho samozřejmě pravidelně zajížděl výsledky. Oh wow, this guy's rip! You know, like Eastern European shredders. Z Evropy tam moc lidí nejezdí, co? Mezi ty Amerikány blázni lidi. Márošák pro mě představuje furt takovou tu vzpomínku na 90. Je to střelec, který chtěl všechno vyhrát, ale to slovo střelec tam hraje hroznou roli. No je to prostě ten, co slaví každý den, no.